prvním otočňáku, ten cikcák jako směrem na jihovýchod a pak ten cikcák na ten jihozápad se letí zase taky ostřejší jak včera, čili to nebude jenom 7 km do cíle, ale 17 km do cíle. Zvětší věšku, ale že to nestačí spustit tak po větru a musíme víc nastoupat jako proti větru. Více jak 17, jenom 17, nebo jednou směr 1760, jinak nikdy jsme nedobrali základnu a dneska říkají, že to má být trochu lepší, ale máme od prvního, od otevření gateu, od otevření startovního okna do prvního gateu hodinu 20, tak to jsem zjavil, jestli kovárna, který startuje první, vůbec hodinu 20, až se udrží ve vzduchu. Máme 19 minut do otevření našeho startovního okna a zatím se nikdo nezvedne. Ale to možná vyjde, hele, tamhle. To lepší. Nějaká díra, myslíš? No, mohla by. No, ta první skupinka se zvedla 300 na start a teďka už jsou všichni dole. Pilots briefing at the task board. Já srazím pod kurku, oštru táčky a poletím. Srazím pod pěrky. My si řekli, že ten gate můžeme vzít kdykoliv. Já bych to dal bez gateu, ale letěl bych rovnou. A zvětšil bych poloměr toho otočňáku. Ne, tak když to zmenšili, tak bych to zkusil. Já tam nechci přistát, že jo, asi chci proletět. Ale Kde proletí, teď se nebude bodovat nějak. Jo, ale tam to bude zapikací, že jo, ten první otočňák. jsem se pokusil tu úlohu letět. Jo, tak dobře. Akorát Okay. jsem čekal na ten gate. Co ty buťáku? Já chci být ve vzduchu až do večera, a to poletím ještě zpátky. No, tak. Ale jsem placek a snad se donosím, třeba stačí. Já budu roubík. Zase, jestli by člověk neměl jít a odkočil. Odkočím si ve vzduchu. Buď máslo, odkočím si ve vzduchu. Tak 2 hodinky jsem poletět někde. Já bych se taky pro... Ten task je tak na 2,5 hoďky podle mě. 2 hoďky do cíle a... Storm is coming!